Přál by si zažívat radost a vášeň ve vztahu, i když je dlouhodobý? Přál by si cítit, jak je tvoje žena odevzdaná, živá, vibrující, když se s ní miluješ? Přál by si, aby byla milá a zářivá i v průběhu vašeho každodenního života? To všechno se může stát, když se naučíš, jak lépe zacházet se ženským tělem a duší. Protože příprava na milování začíná mnohem dříve než v posteli. V tomto programu tě naučím, jak otevřít svou ženu, tak aby rozkvetla, aby zářila, aby se ti při milování i v životě zcela odevzdala. Ukážu ti, jak to udělat, aby váš život intimní i každodenní byl plný jiskry a vášně. A to přesto, že spolu žijete třeba 10-20 let. Naučím tě, jak zacházet nejen s jejím tělem, ale i s její duší a dokonce i jak můžeš pracovat sám se svým tělem, tak aby tvoje prožitky v oblasti sexuality byly naplňující a vášnivé. Už tě nebude trápit, že tvoje žena je nepříjemná, zavřená, chladná, nebo se o sex vůbec nezajímá, nebo o tebe nezajímá. To, co ti prozradím, je mnohem víc než povrchní návody obsahující seznam erotogenních zón, protože to je něco, co na ženské tělo vůbec nestačí. Ale dám ti návod, jak trvalým způsobem živit lásku i vášeň ve vašem vztahu. Přál bys si, aby to, co prožíváš v oblasti sexuality, bylo plné jiskry a vášně? Přál bys si vidět svoji partnerku, jak je ti zcela odevzdaná? V tomto programu ti předávám zkušenosti, které jsem nazbírala od roku 2002 jako lektorka intimních vztahů a intimní práce s tělem. Mými semináři prošly desítky tisíc lidí. A to, co ti v programu představuji, jsou metody, které fungují. Metody, které způsobí, že i ze zdánlivě vyhaslého vztahu se může opět zrodit vztah, který je plný jiskry a vášně. Potkala jsem již mnoho párů, kteří tak nějak pohřbili svůj intimní život a říkali si, tak teďka už nás nic moc nečeká, to nejhezčí máme za sebou. A když začali využívat to, co i tobě radím dále v programu, tak byli překvapení, že mohou zažívat ještě větší vášeň a hloubku ve své sexualitě, než vůbec považovali za možné. V programu ti předávám, co vím, že pro vztahy a jejich intimitu funguje, a je plný informací bez zbytečné omáčky. Pojď se mnou vykročit a nech se překvapit, co všechno se svou ženou ještě můžeš zažít. Se zakoupením tohoto programu se ti otevře brána k tomu, aby tvá žena rozkvetla a abyste společně objevovali, jakou jiskru, živost a vášeň můžete ve svém životě žít.